Co týden, to jiná obec a co obec, to jiné téma. Studnice vašich námětů je stejně bezedná jako náš klobouk. I tentokrát jsme se o tom přesvědčili. Už cestou do Horní Bečvy jsme tušili, o čem zřejmě bude řeč. Rozmary počasí trápí všechny horské vesničky. Ty beskydské nevyjímaje. U sněhu tu v pondělí nebylo vidu, za to slechu na každém kroku. Všechny rekreační střediska mají problémy, protože lidi, které mají prostě naobjednávané, tak to odříkají a nepřijíždějí. Vrací se zálohy. Je to špatné. No a tím pádem vlastně ubývá kšeft i tady pro naše obchody v naší vesnici. Třeba tomuto obchodu klesly v lednu tržby o 30%. Musíme mít svůj sortiment, že? Takže držíme to, co je. Jenom vlastně na obchod a neobjednáváme na sklad zboží, aby se ty peníze nestály. Horní Bečva je závislá na cestovním ruchu. Z vesničky se 2,5 tisíci obyvateli se běžně v sezóně stává 12tisícové město. Teď tu prý mají dokonce míň turistů než na jaře a na podzim. V dešti to lidi netáhne ani na procházky. Není proto divu, že někteří hoteliéři už čekání na zimu a její milovníky vzdali. Otevřené ubytování jsme i s tímto prodejcem zmrdlili, hledali marně. Myslím, že tady nikdo nebude, asi to vidím. Vypadá to bledě. Hodně tam máme jako na Karlovicách a Petronik hotely a jako taky pozavírané nejsou lidi. Venkovní teplota během naší návštěvy vyskočila až na 7 stupňů. Na svazích nebylo vidět hrstku sněhu. Třeba v areálu Mečová sezónu letos ještě neodstartovali. Takovou zimu nepamatuje nikdo tady, jako, že by to bylo, to už je měsíc v kuse teplo, jako to vůbec. Vlekař Zdeněk Maceček tak teď bere místo pomyt do ruky kladívko a hřebíky. Dělá práci, kterou měl naplánovanou na jaro. Peníze na stavbu podkroví mu ale chybí. Jdu na doraz a čekám, že ještě ten únor, že se mi cosi jako dá vydělat. Že třeba ani byste to chtěl dělat víc a ani nemůžete, jo? Třeba všechno. Už mě to hodně omezuje finančně. Jako. Uprostřed zeleného údolí bílá oáza. Na závěr našeho natáčení jsme přece jen jedno světlé místo našli. V areálu u Sachovy Studánky si sníh hýčkají už od poloviny prosince. Denně sem jezdí přibližně 200 lidí z celého okolí. Jak jsme to dokázali díky klukům, které máme šikovné kluky, kteří se snažili zasněžovat. A nehledě na to, že i když bylo sněhu dost, tak to pořád nějak takhle upravujeme ručně frezama. Když jsme byli pevně přesvědčení, že bude sníh. A bude. Úplně super. Není to mokrý, nebo není jako jo, ale dá se to. Chladno nám při natáčení sice tentokrát nebylo. Pozvánku na něco na zahřátí jsme ale museli přijmout. Připíjelo se totiž na pořádnou zimu.